Co zase chceš, prosím tě? No, já jsem na místě, no. Neplet mě furt, prosím tě. Koupím chleba, no. Jo, prosím tě, to je opru stolety. Nazdar, můžu? No, co já vím, jestli můžete. Kvůli tomu jste snad taky přišel, ne? No, já jsem přišel kvůli tomu, kvůli... Já vám rozumím. Kvůli tomu sem chodí všichni. Posaďte se. No, jo. Já vím, že to pro vás není jednoduché najít ta správná slova. To jste hodná. Tak se uvolněte. No. No. Helejte se, on mi dělá hroznou starost. Jo. Myslíte, jak si... No, myslím toho mýho kolibříka. On je... Nepláčej, prosím tě, jaký... On je takovej malej, ale... On jenom malej vypadá. Jinak je to nádherný exotický kousek, dá se říct, výstavní kus. No, vy teda ale máte sebevědomí. Koukám, že se s ničím moc nezdržujete a jdete rovnou na věc. Hejte se, kam bych chodil, já na keci nemám čas. Já mám firmol. Stres, že na nic není čas. A co vlastně děláte? Co já dělám? No, různě ráno vstanu, že jo, udělám si kafe. K tomu si přečtu noviny. Pak si s ním chvilku hraju. No a pak koukám na hodinky a nakonec vidím, že je odpoledne, že jo? Ten čas letí, hele. No, teda to máte ale honičku. No. Počkejte, paní, až váš manžel bude mít nemocnýho ptáka. Počkejte, jak vám bude. A právě kvůli tomu bych ušel konečně dát věci. Jo, jako kvůli té honičce, myslíte? No tak se přeci jenom trošku uklidníme, pěkně si popovídáme. No, no, dáte si něco? Nechci. Říkám, že nemám čas, prosím vás. Já vám ho hned ukážu. Hejte se, já mám pocit, že měl teplotu. Já jsem ho ráno kontroloval. A vůbec se mi nezdá. Jo, takhle, vy ho takhle každé ráno kontrolujete. Jednou ho mám, tak se o něj musím starat. No jistě, to je logické. Takže ráno jste dělal kontrolu. Ano. A nezdál se vám. Přesně tak. Trvá tu již delší dobu, myslím, ty náznaky z toho problému. Ale vůbec ne, ještě včera, když jsme si spolu hráli, tak bylo všechno v naprostém pořádku. Ale pak přišla domů manželka a on... Jako kdyby se jí leknul, nebo co? Z ničeho nic, jako žutné. Leknul se? No. No, tak to slyším poprvé. No koneč, mytec prostě schoval se před ní. A od té doby ani ťuk, hele, já ho ráno ani nemohl najít, chudáka. Abyste věděla, já ho takhle občas doma pouštím, aby si jako užil, jo. Ale zase, když jdeme ven, toho zabírám, to ne. Jo, jasně, aby vám neuletěl, že? Hejte se, náhodou, je to pravda, člověk ho nechá chvíli bez dozoru a je malé. Jo, no, to mi tady říkají muži o ženách, že chvíli nechají bez dozoru, že? A kde si, co si? Hejte se, co dělají ženský, to mě nezajímá. A jeho už vůbec ne. Jo, aha. Tak, takhle je to. Takže vás oba ženy nezajímají, jistě. Jo, nezajímají ženský, to je dneska normální, helejte se. Navíc my chlapi si vystačíme. No to je běžná stresová situace. Výborně popsaná třeba v prostředí vězení. A to se na to kápla. Vězení máme oba, abyste věděla. On teda trošku víc než já, jo, poněvadž on je chudák furt zavřenej. A mě je ho líto, tak občas, když manželka není doma, tak ho vytáhnu. Chvilku se s ním mazlím. Hladím ho a aby mu nebylo smutno, tak si s ním povídám. Jo, takhle vy si spolu jako povídáte. Hezké. A o čem si povídáte? Různě, co je novýho, co bylo v práci, jestli nemá na něco chuť. No, a nemá nikdy na něco chuť. Třeba jako na masíčko, chápete? To ne, on je vegetarián, to ne. Ale já jsem jaksi nemyslela,
Sadomaso, to ne. No, víte co, necháme toho, k tomu se jistě dostaneme během našich příštích sezení. A jak mu říkáte, jak ho oslovujete? Tak různě, třeba ty pako, nebo ty blbče, podle toho, jak se chová. Jistě. Víte, tyhle vaše problémy bývají většinou často způsobené nefunkčností partnerského vztahu. Aha, a co navrhujete? No tak v první fázi já bych navrhovala hormonální léčbu, neboli medikamentózní. No a uvidíme, jestli se jeho vztah k manželce nezlepší. Ale ono možná na tom něco bude, jakože on cítí poslední dobou takový chlad z její strany. Takovou jakoby nějakou lhostejnost nebo co. Ale zase na druhou stranu on ji nikdy moc nepotřeboval, jo? To jako vůbec. My jsme si vždycky vystačili sami. Jo, tak to chápu, že? A píšu si, dobrá. Takže bychom se jaksi na to podívali blíže. Ha? A nešlo by tady trošku zmírnit to světlo, nějak zhasnout? Poněvadž on je plachej, on je zvyklý na tmu, víte? No počkejte, počkejte, vy mi ho jako chcete tady ukazovat, nebo co? Proč bych se mi nějak chodil, abych si o něm s váma povídal jenom? To si vám mohu zatelefonovat, prosím vás. No to by možná bylo nejlepší, víte, oni existují jisté linky specializované, že? Podívejte se, my jsme tady přece jenom poradna, takže se můžeme poradit jako všichni ostatní. A já vás potom doporučím k odbornému lékaři. Ale to vůbec, na to já nemám čas, prosím vás, to je otázka života a smrti mýho ptáka. Prosím vás, tohle z toho. Otočte se. No zase. On není zvyklý, já ho musím prostě připravit na cizí. Otočte se, ať nejsme mi do Vánoc. Já se na něj nechci koukat, prostě nechci. To jste se splet, já prostě tak jenom se. Radím. No, ono teďka stejně nic nebude, poněvadž on spí. Je tak. On spí. No. No tak co, jak si budeme dělat? Tak, že byste ho nějak zbudila nebo něco. No dovolte. No to ani náhodou, co si to dovolujete, vy čuně? Kde si myslíte, že jste? V bordelu nebo kde? Helejte se, co na mě zvete, mladý muži. Co jako tady v bordelu? Hejte se, já jsem v bordelu byl a můžu vám říct, že ta sestřička, co tam pracovala, jo, se ke mně chovala mnohem líp než vy tady v tom vašem bordelu. Jo, tak sestřička. A možná tam byl taky bratříček, že? A nakonec se z toho vyklubala celá familie v latexu a s bičem. No toto teda trvalo, že to z vás ale leze. A co to leze z vás, ty keci tyhle ty? Jste sjedla nějakou ta semnici, ne? Ukažte, vyplázněte jazyk. No dovolte, jste snad otorinolaryngolog? Hele, ještě jedno z prostý slova. Jsem normální ornitolog, amatér a nemůžu znát každou nemoc ptáka, že jo? Proto jsem přišel k veterináři. Ale já jsem sexuoložka. A co děláte u veterináře? To jako studujete pohlavní život žížala nebo co? Hleďte se, proč vás zrovna napadla žížala, to vám nebudu vysvětlovat. To byste stejně nepochopil. Zygmunda Freuda je pro vás škoda. Ale jestli okamžitě nevypadnete, tak budete mít po těch vašich žížalkách, že se ani nestačíte zapnout kalhoty. A ven! Jasně, že půjdu ven a ne dovnitř. Baba jedna nepříjemná. Františku, pojď. Ona je na nás zlá.